Dobrý večer, vítejte u dalšího vysílání pořadu Jak na to. Co si dneska ukážeme? Tak, můžete trochu vykoukat z toho, co tady máme s sebou. Tady máme základní desku, zdroj, monitor. Myslím, že bude nejlepší, když si hnedka přepedeme, co s tím všechno můžeme ukázat za kousky. Počítač nám startuje, my si mezi tím připravíme ostatní ingredience. Budeme k tomu potřebovat, vyndáme z ochranného obalu, párky. Tak. Samozřejmě, abychom měli na čem párky ohřívat, musíme sundat chladič procesoru. Párky jsou poměrně velké, takže musíme ty párky nakrájet na kusíčky. A už startujeme. Výborně. Zdá se, že už se nám to zahřívá na správnou teplotu. Takže hezky na zdroji nakrájíme zatím na tlustší plátky a přidáme na procesor. Takže samozřejmě, protože jsme čerstvě sundali chladič, tak máme tu výhodu, že teďka ty první párky, ty první kousky na sobě mají ještě teplovodivou pastu, takže ani nemusíme pracovat dále. Každopádně zdá se, že přátelsky rozpaluje, za chvíli musíme pořádně přimáčknout. No, myslím, že to takhle můžeme chvíli nechat a podíváme se na to za chvíli. Takže jak se nám to tady vyvinulo? No, slyší to pořád hezky, možná můžeme trochu zvýšit výkon počítače. Tak. Tak. Pokud máte trochu lepší stroj, můžete paralelizovat. Tomu se hodí sundat i chladič. Celou dobu musíte dávat velmi dobrý pozor, abyste nic nespálili. Takže tady už máme párky víceméně hotové. Já myslím, že tyhle ty čtyři kousky můžeme rovnou podávat. Takže musíme dobře servírovat. Rozdělíme takhle dva a dva. Samozřejmě, kdo máte rádi kečup, tak si dáte pár s kečupem. A dobrou chuť. Jako v každém díle, i tentokrát si ukážeme více způsobů. Další možností, jak ohřát párky, je na žárovce. K tomu samozřejmě potřebujeme napájení a především tady pracujeme s vysokým napětím, takže bezpečnost. A můžeme zapojit. Tady to nechce jiskřit. Kašle na to, nebude to jiskřit, tam to zapojit na 220. Musíme přesvědčit, že máme žárovku vypnuto. Kdybychom ji měli zapnutou, tak se nám může něco stát. Takže nedoporučuji bezpečnostní důvodů šát dovnitř, ani když máte jistotu, že je vypnuto. Vidíte, zrovna jsme jistotu neměli. Takže my si mezi tím připravíme opět další párky. Opět dáme bezpečnostní balu. Zavřeme a můžeme začít ohřívat. Ve chvíli, si myslíme, že párky jsou ohřáté, tak můžeme přidat kečup. Tada, můžeme servírovat. Dobrou chuť. Do třetice všeho dobrého tu máme ještě jeden způsob přípravy párků. Opět se takhle připravíme. Zde máme 220 V a dávku. První, tady je opravdu potřeba malá bezpečnost, takže zkontrolujte, že vaše dráty jsou v dobrém stavu. A první krok je, že dráty zapojíme na dva okraje párků. A nyní již můžeme zapojovat do zásuvky. A tady máme ještě bezpečnostní izolaci, tak to musíme poříznout. A já teda budu komentovat a jenom prostě. Slyšíme podle zvuku, že párek se nám hezky rozpalil, za chvíli bude hotový. A můžeme rozpojovat. Tím stačí
A na kraj, určitě máme připravený z minula. A můžeme servírovat. A tímto se s vámi loučím, uvidíme se zase za týden u dalšího dílu pořadu Jak na to. Dobrou chuť. To je ale pochůjka, co?